Ne, to je Clockwork Orange. Svíčka není, jo? Ježiš, a to tak auto stojací. Já jsem poslal to kelby. Příští týden, ne? Příští sobotu? Tady budeš plivat? Pojďte. No. A teď se... To je 80, ne? No, perfektně. To jde. Počkej. Já tak... No ono to má, máš nožík. Čekajte. To tak to trošku... Se opálí, ale to je... Jo, to jo, ale... Ale počkej, ale... Říkám, no, že vím. Si jako jestli nedělají ve městě nějaký binec potom. Ne, moji spolužáci ne. Jo, to taky říkám. Chodíš tam s nima. A tak. Jako když naposledy ten doraz po té radnici. Tyjo, to je dobrý okán. Dobrý okán. Já na něj vylezu. To byl pová kdy. To je hrozně to ještě před prázdninou, ještě před Skandinávií. Počkej, stůj, nehejbej. Úžasný. Hele, koukej se, hele. Počkej, já si dám na Ty ostatní, počkej. Ještě tam měl zpívat. A můžu zavolat ty ostatní, protože Na Banskýho a... Co tam je? na styrku to nejde. Čím se palí? Teď jsem měl velkou dávku. Se lidi, jdeme ještě jednou. Znovu 8, jo? No hele, to... Za 15. Ještě. To nevyšlo vůbec. Proto to měl. To nebojde. Můžu, jo? Dejte mi klobouk někdo. To vypadá na to auta. No. Vlastně musí být vzduchem. Musíš jako ale je to dobrý, je to dobrý. Takže to prostě to možná moc přisedánek, to vyjde. Ještě pána vyšlo. Takže mi to. Znova. No, byl slavej. Počkej, já to musím zkusit taky ještě. Tak až to podaří, až to někdo. Jak to, ty máš, jako... To musíš poletět. Jaske! Pěkně, ale já to... Tak musím. Já už to nechci ani vidět. To bude čistě interní záležitost. To je chlast. Tomu se neříká chlast, tomu se říká utrejch. To není dobrý. Jako tak, když jsem to pil, bylo to hnusný, ale říká se to pil. Je tam ještě zavodovaný paní profesorky. Já jsem chtěla mě. Tak já jdu přesvědčit. Tohle naučuje studenti. No, málo to. No tak tekute. Ještě máš? Já jsem dokážu, že ty to bereš hodně. Baví mě to, co? Jo, ale když jsi tu nebyla, tak mi to šlo. To musíme dovíst, jo. Já to neumím. Tak. Ale jíte trošku dál. A mě to šlo. To už tam není.
Ten to plivne. Tady nebudu hlasovat.